Zástupci městského úřadu tentokrát navštívili Ústav domov utrati v Litoměřicích, který je ve správě Ústeckého kraje. Domov utrati poskytuje ubytování pro řadu obyvatel města Litoměřice a je nedílnou součástí kulturního a společenského života v Litoměřicích. Do mnoha společenských akcí se zapojuje například pěveckým souborem Bábinky. V příštím roce bych byla ráda, kdyby se uskutečnila reorganizace dalších bytů, kdyby se bytová jádra změnila, že by byla nová koupelna, nové toalety, že prostě ty lidičky mají svůj komfort, můžou se sami koupat, nemusí chodit do společné koupelny, protože do té vany sami nevlezou, ale ve sprše by to nebyl pro ně takový velký problém. A určitě bych byla ráda, kdyby se povedlo vybavit domov utratit novým nábytkem. Kapacita domova je 78 plus teda 12 chráněné bydlení pro mentálně postižený. V dnešní době máme 11 míst volných pro domov pro seniory a jedno místo pro mentálně postižený. A v měsíci říjnu by mělo nastoupit 5 lidí, kteří tu mají podanou žádost. Do provozu bylo zařízení uvedeno 31.3.1988. Objekt byl postaven za 4 roky s nákladem 12 milionů korun. Okresní ústav sociálních služeb zajistil vybavení v celkové hodnotě 1,5 milionu korun. Původně mělo zařízení sloužit jako pečovatelský dům, který by svými službami zajišťoval potřeby obyvatel ve městě. Po jednání s městem okresní úřad Litoměřicích rozhodl o jiné službě s názvem domov penzion pro důchodce. Do zařízení se nastěhovaly zejména manželské dvojice. Z původních obyvatel tu žije 6 starousedlíků. S domovem utrati náš odbor sociálních věcí výborně spolupracujeme, co se týče umisťování seniorů do tohoto zařízení, protože kapacita města bohužel je plná a pověst tohoto zařízení je výborná, takže rádi doporučujeme toto zařízení. Nabídli jsme tady paní vedoucí samozřejmě, že se může zapojit třeba se žádostí ze sociální komise, třeba na nějaký výlet nebo něco takového. Nikdy nevylučujeme samozřejmě, že jak to bude do budoucna, jestli tam bude ta spolupráce větší nebo ne. Rádi bychom i zapojili do komunitního plánování, kde je také možnost získat nějaký finanční obnos.